Takže čau, já jsem Denis a se podíváme na debutový projekt od Lil Pumpa, který nazval chytře Lil Pump. Mladý 17-letý meme rapper z Floridy je tady se svým solovým projektem a je to fakt špatný. Dostalo to pár promo singlů, který vyšly už předtím, co jste mohli slyšet, a tohle, co tam je ten zbytek, tak to je úplně někde o level jinde a to nemyslím tak, že je to dobrý. Pořád stejný vibe, pořád stejný lyrics, pořád stejný hlášky, furt to samý dokola, stejná ignorance a tak. Když začneme u coveru, ten je úplně nechutnej a pak se můžeme dostat třeba k featurings. Pinky Ring s Ridicrossem na featuringu mi přijde zbytečný už jenom v tom, že nechápu vůbec tohle spojení dvou interpretů, plus ten beat je fakt strašný taky. Další track Youngest Flexer s Gucci na featuringu je hard asi jenom kvůli tomu, že je tam Gucci na featuringu a produkce od Big Heada. Jinak to je zase strašný, Youngest Flexer je Lil Pump asi kvůli tomu, že má na to skoupit Gucci pants, který tam zmiňuje, a asi i kvůli tomu, že nemá vkus, ale tak co k dál k tomu říct, jsem dál na další track. Iced Out s 2Chainzem na featuringu se dá považovat za takovou výjimku z alba, protože je to takový chytlavý, má to dobrý vibe a i textem se to odlišuje. Plus 2Chainz dal dobře a je docela zajímavý slyšet takovýhle collab mezi 2Chainzem a Lil Pumpem. Asi není to tak zajímavý jako to s Ridicrossem. Song Whitney s Chief Keefem. Zase produkce sedla Chief Keefovi a je to takový song syn, otec v tom, jakou má influence Lil Pump od Chief Keefa. Jenom škoda, že tam je ten Lil Pump, protože to je jeho flow. To mě fakt na tomhle tracku už vedla k šílenství, protože jsem to slyšel třeba 5x ze 4 tracků. Jediný dva featuringy, s kterýma Lil Pump sedí, je vlastně Smoke Purp, s kterým dělá už dlouho, a Lil Yady na tracku Back, kde nahodí Lil Pump takovou rychlou, svěží flow, což mě dost baví, a s Yadym to jde dohromady. Poslech tohohle alba je o uvědomění toho, jak je Lil Pump nezajímavý a že bych si tohle album vlastně ani neposlech, kdyby tam nebyly ty featurings. A občas při poslouchání tracku jsem fakt jenom čekal na to, kdy ten track už skončí. Ze začátku to kolem něj všechno vlastně bylo takový vtipný, když se zjistilo, že mu je 16, v téhle době teda už 17, když se zjistilo, jak je hloupej ohledně toho, co občas řekl nebo napsal. Ale tímhletím projektem už to podle mě, aspoň teda pro mě, fakt končí. Na druhou stranu to má už své posluchače vlastně pořád na YouTube. Když se na to podíváte, tak jenom ty audiotracky mají některý 500 000, některý milion, některý třeba snad i 3 miliony nebo několik milionů, takže se to své posluchače najde, ale pak už záleží jenom na tom, který no. Když bych to měl nějak zhodnotit na závěr, tak je to velice nudný a repetitivní jako Lil Pumpova tvorba doposud, akorát mě to tak nějak bavilo do téhle doby. Dávám tomu 25% a to jenom kvůli tomu, že některé tracky tam jsou takový malý světýlko ve tmě, dá se to tak nějak poslouchat, a taky ty featurings, jak už jsem zmiňoval, jinak fakt nic moc. Díky za pozornost a váš názor mi napište do komentářů, díky moc. Produkce oběd, featuring večeře. Čau. Pokračuj v umění. Díky. Jsem rád, že tvoříš. Taky, ať je svět lepší. Mějte se. Fakt super, kluci.